Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Zdravím vás u dnešního videjka, které se bude týkat opět Mini 4 Pro. Za malou chvilku už tady rozdělám svoje depo a tady v tom batušku mám DJI Mini 4 Pročko a podíváme se za malou chvilku na to, jak u tohoto dronu funguje detailně Active Track, senzory, jak fungují, vyhýbání a prostě všechno kolem téhle tematiky. Ano. Za malou chvilku už to vybalím, respektive já už to můžu vybalit hned teď. A podíváme se na jednu věc, kterou mám přichystanou. Už jsem to v podstatě oznámil v tom testu, kde jsem testoval důkladně ty baterie. Tak, já tady mám samozřejmě i Mini 3 Pro, ale ten je tady jenom, aby se nebála čtyřka. Takže já tady mám teďka takhle připravenou Mini 4 Pro, ale hned na úvod jsem tam dal baterku pro Mini 3 Pro. To znamená s tou kapacitou 2453 mAh, která samozřejmě bude systémem ohlášená, že je jiná a jsem zvědavý, jestli s touhle baterií budu mít nějaké omezení třeba v Active Tracku, že mi to třeba napíše DJI Fly, hele, nemáš originální baterku, nemůžeš tuhle funkci použít. Ano, takže já ji tam vkládám, je plně nabitá. Tak. A mám tady vysílačku DJI RC2. Kterou budu používat při řízení toho dronu, takže já to teďka jdu všechno nachystat. Budu samozřejmě dělat screen recorder tady do RCN2, do interní paměti tohohle zařízení a dám si pravděpodobně čelovku na hlavu, abyste viděli z mýho pohledu, jak ten dron se chová. Pojďme se podívat na to v té první části, jak funguje ta senzorická část, to znamená, jak se mě bude Mini 4 Pro vyhýbat tady těma senzorama. V té druhé části pak uděláme Active Tech samotný. Já teď musím zahájit screen, abyste viděli, jak ten dron se vlastně jakoby vyhýbá z toho pohledu, protože jinak nechám na externí kameře a vidíte, jak ten dron se vyhýbá. Jinak samozřejmě první informace, která byla tady na displeji toho RC2 ovladače, nemám kompatibilní baterku, není to v souladu s C0 certifikací, ale normálně letět můžu. Takže já teďka takhle nastartuju Mini 4 Pro, vzlítnu a mám homepoint zapsaný, normálně můžu fungovat, akorát mě to zahlásilo ještě, jak jste viděli, nějakou zónu tady, OK. Teď to otravné pípání, to musíme taky řešit. To se vyřeší takhle. Tak, máme ticho, super. Tak, a teď se podíváme, jak máme nastaveno v DJI Fly to vyhýbání. To znamená, jdeme do nastavení, safety, a teďka necháme nastaveno break, ano. To znamená, teďka by měla Mini 4 Pročko pouze a jenom zastavit, pokud poletím na sebe. Tak, je to velice jednoduchý, kousíček odletím. A letím pomalu, dám si cinematic mod a takhle letím z Mini 4 Pro. A takhle krásně dron zastaví a dál ke mně neletí. Ano, paráda. V podstatě ho můžu takhle poslat k sobě bokem. Zase letím, mám páčku, Mini 4 Pro zastaví i bočním senzorem. Paráda. Můžeme ho poslat ze šikma, to znamená z mýho pohledu levou zadní nožičkou. Letím. Teď musím skoordinovat pohyby. Jo, takhle. A zase zastaví. Samozřejmě teďka už letí, protože má volný prostor. Ano. Tak.
No a teďka to stejné ještě uděláme se předkem. Zase popoletíme kousíček dozadu a letíme proti sobě a mini 4 Pro má zastavit. Páčka dopředu, nic se neděje, perfektně to stojí, jo? Super. Takže po této stránce nemám žádnou výhradu. Teďka dáme možnost obletu, že si ten dron vybere, kam a poletí. Zase. Odletím kousíček takhle dál, dám ho trošičku níž. Jinak slyšíte teďka, že není skoro vůbec slyšet. Takže si troufám říct, že Mini 4 Pro je ještě o něco potišejší než Mini 3 Pro. Aspoň můj první dojem. Tak, letíme. Mini 4 Pro se takhle krásně vyhne a nemá s tím žádný problém. Když to teďka udělám zadníma senzorama, že zase kousíček odletím, páčku dám směrem k sobě, mini 4 se krásně takhle vyhne. Doufám, že to na té externí kameře je vidět, jsem radši dál od té kamery, abyste to viděli. Když to teďka udělám bočním senzorem, zase letí Mini 4 Pro, takhle bez problémů se vyhne a pokračuje dál v letu. Pokud ty senzory samozřejmě úplně vypnu, jakože můžu natvrdo off, a to i v režimu normál a v režimu sign, cinematic, tak pozor. Teďka, když samozřejmě s tím dronem poletím proti sobě, tak sice tam mám červené jakoby to znázornění, že je překážka, ale normálně bych do sebe mohl nalítnout. Ano, to znamená, vidíte, že ty senzory se dají přes DJI Fly natvrdo vypnout. Tak já si myslím, že tato část je už vyřešená, tady nám všechno funguje, jak má, a skutečně ten dron je velmi potichý. Takže teďka mi dejte chvilku, jdu si připravit Active Track a vrhneme se do lesa. Tak, pojďme si na Active Track. Ono teďka sluníčko, trochu mě to tady smavuje. Ještě si tady dám takhle do objektu víc světla, abyste mě viděli lépe. Dáme to na nulu. Tak, to už je lepší. Tak, pojďme na to. Startujeme Mini 4 Pro. Tak. No a jdeme zkusit Active Track. Znova upozorňuji, že tam mám baterku z Mini 3 Pro. Tak teď se ukáže, jestli ta funkce bude povolená, nebo budu muset z batohu vytáhnout originál baterku. Evidentně to ničemu nevadí. Takže máme tady možnost samozřejmě spotlight, takže to už víme, že to je to nejjednodušší, co Mini 4 Pro může udělat. Staticky je na místě a takhle nás jenom sleduje. Jo, když budu odcházet, jakože pak vezmeme drona tady do toho lesa, tak dokud kamera bude mě držet, tak mě stále bude ten dron sledovat, ale on sám nikam nepoletí. No, pak máme Point of Interest, ten by teoreticky při troše štěstí šel tady vyzkoušet. Já to teďka přeruším, tu funkci, ale to bych musel ten Point of Interest udělat nějak tak, jestli mě to vůbec systém dovolí, takhle označím, dám poj. Jo, jasně. A každopádně budu připravený. Malá rychlost. Pojďme na to. Tak, on si samozřejmě nastavil nějakou vzdálenost bezpečnou. A teď jenom kontroluju, jestli nebude crash. Což si myslím, že ne. Zatím to vypadá dobře a je tam i větvička. Teď jsem to radši přerušil, protože, ale ne, on by se vyhl. On by se vyhl, dobrý, stále mě sleduje, což je taky super. Takže čistě teoreticky bych mohl pokračovat v Point of Interestu. Tak, vyzkoušíme to ještě jednou na druhou stranu.
v tom point of interestu vidíte, že to letí krokem a ty senzory stále detekují nějakou překážku. Takže čistě teoreticky, kdyby byla po jeho teďka levé straně nebo pravé straně toho miníka nějaká překážka, tak by měl zastavit. Tady samozřejmě teďka to jede krásně pomalu, jo, nemám tady žádný problém, takže čistě teoreticky ho trošku můžu, ne, nemůžu, můžu? Jo, můžu mu to zrychlit, super. Takže teď jsem mu dal trošku rychlejší obíhání, zkusím, jestli můžu jít blíž k sobě, nemůžu, to bohužel už blíž se nedostanu, ale kontroluju, jestli náhodou tady nebude mít nějakou překážku. Teoreticky senzory z boku by to zase měly detekovat, ano, ale jelikož ten stroj není můj, tak se snažím tak nějak, jako aby nehavaroval. Tady je totiž taková větvička. No, jo, a teď když se podívám do té dráhy, no, je to takový, jako, no, nebudu tu větev riskovat, jo. Ale point of interest i v těchto podmínkách bez problémů funguje. Tak, teď to vypneme a jdeme provést active track. Tak, zatím vidíte, že baterka nemá z minici pro žádné omezení, je to úplně na pohodu, takže dáme takhle active track a vybereme si go. Mini 4 Pro teďka bude v téhle pozici, a z téhle pozice mě bude i sledovat, jo? Já nevím, jak dlouho mě vydrží, jo, jinak tady potom dole vlevo vidíte, že můžu zahájit to kroužení kolem sebe. Ale to si vyzkoušíme v dalším videu a až na volném prostranství. To tady rozhodně v lese dělat nebudu. Teď jdeme protáhnout toho drona třeba tady. Už jsem tady jednou šel, myslím, že i z Mini 3 Pro, nevím to úplně přesně. Tady toto mě teďka nezajímá, vidím, že se toho ne... A, já to nechci. Nechci to. Já chci jenom obyčejný active track. Tak, to necháme na potom. Jo, takže, teďka půjdeme tady takhle dozadu do toho lesa. Já doufám, že Action 2 mě vydrží nějakou dobu, abyste viděli, co ten dron dělá. Abyste ho viděli fyzicky, kdežto on mě samozřejmě vidí tady a už to má trošku složitější, už nám to tady červená se. Tak co, půjde za mnou Mini 4 Pro nebo nepůjde? Ale jo, on si tu cestu najde. Musím říct, že se chová plynule, nedělá nějaké takové ty ostré přiskoky, ježiš, já už nevím, kam mám jít. Dobře, tak teď tě vidíte. Jak jdu semka dozadu, ona tady nějaká cestička je. Dobře, perfektní. Tak mu to trochu stížíme. Teďka se snaží takhle, pěkně. Já mu totiž teďka to trochu stížím. Já to takhle chci celý obejít, jako. Takže on mě vidí i přes tenhle strom. A stále se mě snaží sledovat. Dobrý, tak ano. On si vybral v tuto chvíli, že mě takhle nevoletí, ale že bude furt držet. No takže on de facto stále řekl se mu, budeš mě sledovat jenom zezadu, že jo. Takže to je velice jednoduchý. Takže my ho teďka takhle protlačíme. Dobře. Jo, skvělý. Tak, teďka doufám, že se nic vážného nestalo. Vidíte, že senzory při sledování stejnak nepomohli a dron se chytl do větví a spadl. Tak, vítejte zpátky, vidíte, že teďka Mini 4 Pro ten pád přežil, bylo to do měkkýho, ale znova opakuji, vidíte, že se nelze na ty senzory 100% spolíhat. Takovej křák s málo listama, ten dron to prostě nevidí, nebo ty senzory to nevidí a dron havaroval. Tak, já teďka zase zapínám screen, ještě si dokončíme ten active track. Takže zapínáme screen recorder, výborně. Stáhneme si hlasitost, aby to tak neřvalo. A tady jsem já, co jsem před chvílí havaroval. Furt to tady štve s nějakou vojenskou zónou, která tady v lese nikde není, nevím, nepochopím to.
Tak, Mini 4 Pro je still alive, to znamená stále naživu. Já se mu tímto omlouvám. No a pokračujeme v Active Tracku. Já ještě posunu takhle zase tu časomíru a dáme go. Tak, protože dron teďka nás může sledovat buď jenom takhle zezadu, nebo nás může obkružovat, což je ta funkce číslo 2. No. Aha. Řekl jsem go. Tak, už mě sleduje, dobře. Nějak se to přeblíklo na Active Track. Ne, na jenom to sledování statický. No, tak teďka ho necháme, ať couve, jo? On samozřejmě se bude snažit se nastavit tak, aby zase letěl za mnou, že jo? Takže teďka jako se mi nelíbí, jak tak trošku zmateně poletuje, jo? Že neví, možná ho oslňuje to slunce, ale já chci, aby zůstal v klidu, nikam neletěl a chci letět tady, do toho prostoru. Mám tady ruku na tlačítku pauza, protože prostě, dobře, tak půjdeme takhle. A letí zbytečně daleko. Já si myslím, že by měl držet pozici tady tuhletu a neměl by už nikam dál cestovat. No. Půjdeme pomalu. Nechci, aby znova havaroval. A chápu, že ten dron potřebuje místo, aby se zazdíl za mě. Že on má mě primárně sledovat zezadu, že jo? No. Evidentně mě teďka sleduje takhle. A couve. Senzory, vidíte, že ano, červená, žlutá, to není problém. No a tam vpředu je taková docela pěkná větvička. Už zas. Už se mě to nelíbí, teď jsem mu to přerušil. Už byl zase rozletěnej tady do těchto větví. Nekoukej na mě, tak blbě. Mohl zase zhavarovat, kdybych ti to nepřerušil. No, já nevím, mám z toho takový divný pocity. Jako chápu, že to je samozřejmě náročný terén, to o tom žádná. Ale leť nahoru. No, to bylo o fous. Ježíš, honem rychle od té větve pryč. Jak to mám přerušit? Stop. Já to nechci. Ne, pojď za mnou, pojď za mnou. Pojď. Pojď od té větve. Ne. Musím rukama. OK. Takže necháme ho tady odpočívat. Tady vidíte tu větev. Ano. Tahle ta větev. Zase bych do ní nacouval. Normálně miniček by to nezvládl. Pauza ho zachránila od dalšího možného pádu, tentokrát skoro z dvoumetrové výšky. No, takže vidíte, že třeba takovýhle náročný prostředí, který tady vidíte dokola, tak pro ty senzory prostě není ideální. Jo, podle mě možná ty senzory jsou oslněný tím sluníčkem, co tady svítí po ránu dopoledne, ale prostě vidíte, že i takovéhle podmínky, které mám u tohohle Active Tracku, tak prostě takový jsou. Ano? Znovu tedy opakuji, že na ty senzory se prostě nedá spolehnout v těchto podmínkách na 100%. Něco jiného je, ježíš, on se ještě vrací. Ano, na místo startu, skvělý, tak to zafungovalo. Naštěstí tlačítkem pauza to můžu breaknout. Jo, a to mě ještě napadlo. Teďka, když se takhle začal frajer navracet, tak mám jiný nápad. Uděláme to takhle. Dám to do cinematic modu. Kolik máme procent baterky? 19%. Super. Tak si vemte, že třeba ten dron se bude nacházet, potřebuji nějakou šikovnou větev. Třeba tady. A teď by začal se navracet. To znamená, já dám páčku nahoru. Ale jo, snaží se letět nahoru a vyhýbat se těm větvím. To znamená, i při tom automatickém návratu, který mě to teďka
nabídlo na Go Home, že jo, protože jsem od místa startu 42 metrů, tak ty senzory nahoru by mě tady tu cestu nahoru našly. Otázka zní, jestli by senzory viděli nějakou jednu tenkou větvičku. Ještě si to jednou tady takhle vyzkoušíme, nadsouvu takhle. No, to zase nenadsouvu. Sakra práce. Dobře, letíme nahoru, jakože se vracíme. Tam nahoře je větev. Jo, vyhl se do volného prostoru a teď by mohl vystoupat. Jo, už to tady hřve, super, tak to už asi to nespraví. No tak jo, tak já si myslím, že dnešní Active Trackový test už ukončíme, měli jsme to docela napínavý, jednou jsme mu nepomohli, po druhý jsme to dvakrát zachránili, do vzduchu by nám to taky teoreticky dostoupat, jo, jakoby toho, té promenády by nám to mělo tu cestu nahoru najít, ovšem zase otázka zní, co uvidí senzory. Pro dnešek vám děkuji za pozornost, bylo to dost náročný a u dalšího testování Ministry pro zase brzy na viděnou.